Ahoj, Kupčí. Hele, tak říkala, že si mám přijet pro toho Oskara, víš. To ta seška je vždycky strašně líbila. Já si pro něj asi přijedu. Když už jsem zapomněla, jak se jmenuje ta vesnička, ve které bydlíš, nebo jestli to je městečko, ale já jsem si Atlas. Tím se nestratím. A když pojedu tady, tudy, pak možná asi někde tady, až, no, pak tam, no tak určitě trefím, no. Takže teda já vyjíždím, jo? To bylo magička. To je důležitý. Čekej, co čeříš?